Prolog Roland Barthes Světlá komora Napsáno roku 1980 Kdyby fotografie patřila do světa, jenž by ještě měl nějaký cit promítus, dojista by všichni jáseli nad bohatostí tohoto symbolu. Milované tělo je učiněno nesmrtelným prostřednictvím vzácného kovu, stříbra, památka i luxus. K čemuž by ještě přistoupila myšlenka, že tento kov je stejně jako všechny alchymistické kovy živý. První den Rezignovaně se rozhlížel po místnosti. Po vyšetřovací vazbě a soudním projednávání bude muset strávit tři roky v této kopce. Uvažoval, kolik metrů kubických asi vyhradili pro takové, jako je on. Bože, tři roky, řekl polohlasem a od doby, kdy to všechno začalo, poprvé plakal. Nervozita ale i naděje, že ho zítra nebo za týden pustí na svobodu, se teď po procesu rozplynula. Obhájce řekl jasně, neodvoláme se. Chlapče, tři roky za znásilnění nezletilé, to je můj životní úspěch. Naštěstí soudce i porodcové viděli, co je to za ženskou, udělali pro tebe, co se dalo. Celý výkon trestu si měl odsedět na samotce. Povzdechl si a znovu se rozhlédl po místnosti. Železná postel, dvě deky, stará skříň, kam si musí odložit věci. U nás je každá skříň uložená vzorně, pravil dozorce. Lavor s vodou, záchod. Zítra mu přinesou židly, aby mohl v neděli psát dopisy na poličce pod oknem. Stěny byly žluté poměrně čisté, asi je natírali nedávno. Jedinou ozdobou byla fotografie, možná z barevného kalendáře, se smutnou deštivou ulicí. Ulice byla pustá. Jenom v dálce bylo vidět záda odcházející ženy. Podíval se na maličké okno, za kterým byla jen šedivá zeď jakési budovy a potom se znovu zadíval na fotografii. Jediný náznak normálního života. Povzdechl si. Druhý den. Přemýšlel, jestli má proklínat nebo chválit úředníka, který si vymyslel izolaci pro sexuální delikventy. Když viděl v dílně a v ostatní trestance, téměř se roztřásl strachy. Byli to lidé z podsvětí, hrubí násilníci, brutální vrahové, zákerní zloději. A kdo jsem já? Proč jsem mezi nimi? Vtal se nahlas. Už během vyšetřování se rozhodl, že bude mluvit nahlas sám se sebou. Myslel si, že mu to pomůže, aby se nezbláznil. Vzpomínal na posledních pět let po smrti matky. Obhájce ho vykreslil jako bezstarostného floutka, který moc nepřemýšlí o tom, co dělá, zejména ve vztahu k ženám. Bavil se, měl hodně kamarádů, doslovně měl hodně kamarádů, ale neměl jediného přítele. Získal desítky žen, z nichž některého upoutali i na víc měsíců. Potom se po hlučné silvestrovské zábavě vyspal s čtrnáctiletou krasavicí, která ho udala, že ji znásilnil. <laughs> Kvůli jedné nevydařené souloži si tři roky nepřehnu, řekl znovu nahlas. Zdálo se mu, že žena, je vlastně to jediné, co mu chybí. Samozřejmě chtěl se bavit, pít, tancovat, ale bez toho se dá vydržet, jen kdyby tu bylo ženské tělo. Štíhlé nohy, hladká záda, oblá prsa. Zabolelo ho ve slabinách a zavzdychal. Zase se podíval na fotografii na stěně. Na ženu odcházející deštivou ulicí osvětlovali pás žlutého světla, které pronikalo do z poplachové zářivky ve dvoře. S tebou prožiji tři nejdelší roky v životě, řekl. Dvacátý první den. I když byly všechny dny ve vězení stejné, nestrácel orientaci v čase. Byl tu už dvacátý první večer. Po jedna dvacáté se díval, na fotografii na stěně. Znali už na spaměť. Nalevo trafika, trojpatrová budova a větší domy z balkony. Naproti obchodní dům, dva stromy a hotel s neony. A ve středu ulice odcházející žena. Kdyby ji tak měl při sobě. Přemýšlel nad tím, že se už tři měsíce nemiloval. Když v patnácti začal, Nejméně dvakrát týdně se válel v posteli sousedky. Její muž byl námořník a chodil domů velmi málo. Ona mě to naučila. Někdo by řekl, že to byla kurva, ale pro mě byla pedagogem. Zasmál se trpce. A potom přišla celá paleta žen. Prodavačky, kadeřnice, učnice, studentky, dělnice, barová zpěvačka a dokonce i jedna lékařka. Sám by nedovedl říct, kolik jich bylo. A teď? Nic. Očima probodl ženu na fotografii. Otoč se a pojď sem, křikl panovačně a zasmál se. Představoval si, co bys ní udělal. Sundal bych ti kabát, svetřík, sukni, spodničku, pod prsenku. Šeptal a po tvářích mu stékaly slzy. Jen kdybyš tu byla, kdyby se otočila a přišla ke mně, tak moc chci vidět tvůj tvář. Otoč se a pojď. Otoč se. Stý dvacátý druhý den ležel na posteli potil se a díval se na fotografii bylo léto tak jako každý večer začal mluvit se ženou na snímku otoč se prosím otoč se a podívej se na mě otoč se na svých krásných nožičkách a vykroč sledoval jak se žena pomaloučku otočila tento pohyb vydával od začátku května téměř každý večer. Pojď sem. Prosím tě, nikdy jsem nikoho takhle neprosil. Pojď sem. Vykroč a netrap mě. Pojď. Vzrušeně sledoval, jak přece jenom udělala malý krůček vpřed. Toto se mu nikdy nepodařilo. Dnes se nejenom otočila, ale i vykročila byl šťastný. Znovu ho začala nesnesitelně bolet hlava. Věděl, že dnes už u ženy víc nedosáhne. Bolest je zase tak silná, že brzy usne. A nebo spíš zemdlí. Jako po jiné večery. Z tý dvacátý 23. den. Konečně se dočkal večera. Včera udělala krok. Dnes se jí pokusí přesvědčit, aby přišla blíž. Oči upřel na fotografii. Stála jako vždy, obrácená k němu zády. Soustředil se a pomalu začal: Prosím tě Otoč se, madrá, otoč se a pojď blíž ke mně. Otočila se a po dlouhé chvíli udělala krok vpřed, tak jako včera. Rty se mu roztřásly od vypětí. Musíš přijít blíž protože tě potřebuji. Prosím, pojď blíž. No tak, udělej další krok. Věděl, že dnes už je to všechno, protože bolest hlavy se stupňovala. Se zaťatými zuby usnul. Stý osmý den. Pot mu stékal s prsou na břicho a vytvářel tam malé jezírko. Byl horký den a ani v noci se neochladilo. Už víc než týden se mu dařilo přinutit ženu na fotografii, aby přišla o krok blíž. Snažil se odhadnout, kolik kroků ji od něho ještě dělí, ale nedokázal to. Věděl, že to jsou celé desítky, možná stovky. Tak jako každý večer i dnes se nejdřív pomalu otočila a potom udělala pár kroků vpřed teď si udělala tolik kroků, jako včera, řekl jí potichu. Ale já tě prosím, aby se nezastavovala a šla dál. Pojď blíž, udělej krok. Ano, přesně tak. Děkuji ti, krasavice moje, pojď ještě dál, pojď. Žena udělala ještě pár váhavých kroků, ale potom se zastavila. Byla už tak blízko, že rozeznal výraz její tváře, viděl její smutné oči a nepoddajné črty její tváře. Znovu cítil tu příšernou bolest v hlavě. Zrak mu matněl, ale byl šťastný. Vždyť udělala téměř o deset kroků víc než včera. Dvoustý třináctý den. Dnes ho v dílně napadlo, že vyzkouší se ženou něco nového. Podařilo se mu ji dostat až na místo, kde stála včera a potom pokračoval. Děkuji ti, že jsi přišla tak blízko. Vždyť ti už vidím do tváře. A doufám, že vidíš i ty mě. A prosím tě, proto má krásná paní. Aby mi zamávala. Ukaž mi, že ti nejsem lhostejný. A zamávej mi. Moc to potřebuji. Zamávej. Žena se slabou lince usmála a potom zamávala. Vlastně jenom pokrčila ruku v lokti a pohnula prsty, ale to stačilo. Udělala mnohem víc, udělala to, o co se ani neopovážel žádat. Usmála se na něho. A tak, když cítil, jak mu známá bolest postupně zachvacuje hlavu, jak se tíha šíří od krku k temeni, usmíval se. Dvoustý čtyřicátý osmý den. Celý den uvažoval nad včerejším večerem. Žena včera jen velmi neochotně vyhověla jeho prozbám a neudělala ani jediný krok navíc oproti předchozímu dni. Jaká bude dnes? Tu otázku si od rána položil alespoň stokrát. Nyní konečně ležel na lůžku a pomalu začínal. Tady jsem, Dráhá moje. A snažně tě prosím, aby ses otočila. Děkuji ti. A teď mi udělej tu laskavost, že ke mně vykročíš tak jako po jiné večery. Pojď blíž. Vždyť se nemáš čeho bát. Pojď. Ano, tak je to správně. Pojď ještě. Že na pomaloučku přišla až k místu, kde zůstala stát včera i předevčírem. Ani dnes nešla dál a vyzývavě se na něho dívala. Plačtivě šeptal, aby udělala ještě krok. Už téměř v polospánku viděl, jak se její noha přece jenom ponula. Dvoustý čtyřicátý devátý Den. Velmi toužím potom, abys přišla mnohem blíž než včera. Včera si udělala krůček, ale dnes tě prosím, aby sklidně šla a nezastavovala se. Sledoval ženu, která skutečně s lehkostí vykročila vpřed. Minula místo, kde se zastavila včera a kráčela dál. Zdálo se mu, že dnes přijde daleko, nebo spíš blízko k němu. V jednom okamžiku se však prudce zastavila. Stála rty, Zdálo se mu, že se posmívá. Nesouhlasně zavrtěla hlavou a udělala krok zpátky. To ne, zakřičel vystrašeně. Něco takového si ještě nikdy neudělala. Vždycky vycházíš z místa, na kterém jsem tě uviděl v první den a jdeš ke mně. Jdeš vždycky ke mně. Jiným směrem nesmíš udělat ani krok. Nemuč mě, prosím tě, nemuč mě. Já tě miluji vykřikl dřív, než ho bolest úplně otupila. Dvoustý osmdesátý čtvrtý den. Dnes mu do okna vletěl červený list. Odložil ho, aby jim večer zamával ženě. Kráčela k němu. Hlavu měla lhostejně pohozenou na bok. Jak krásná se mu zdála. Jaká byla její postava souměrná, nohy štíhlé a pružné. Jsi nejkrásnější z žen, které jsem kdy viděl. Jdeš ke mně a já jsem šťastný. Prosím tě, abys šla pořád blíž. Pojď. Nezastavuj se. Pojď rukama si třel hlavu, která ho znovu začínala bolet. Masíroval si spánky a šeptem prosil, pojď ještě. Ne, nestůj tam. Popojdi ke mně alespoň o krůček. Jediný malý krok, velmi mi na něm záleží. Děkuji ti. Díky tobě jsem. Dvoustý osmdesátý pátý den. Držel v ruce lístek, který mu včera přivál do pokoje vítr. Dnes chtěl napravit, že jim včera zapomněl zamávat. Stejně tak se obával, že se žena bude zlobit. Lehl si na postel a s listem v ruce začínal svou pravidelnou modlitbu k ženě v dešti. Proč stojíš? Víš, že každý tvůj krok dává mému dnu smysl. Když teď zůstaneš stát, celý dnešní den byl pro mě zbytečný i když bez přestání žadonil o jediný pohyb, věděl, že dnes se nic nepodaří. Proč mě mučíš? Proč mě zabíjíš? vykřikl zuřivě. Třístý dvacátý den. Zavřel okno. Třásl se zimou, i cela se naplnila chladem sichravého večera. Dřív než začal mluvit se ženou, odhadoval, kam až přišla včera. Zdálo se mu, že to nemůže být víc než deset kroků od něho. Drahá moje, pojď ke mně. Odpušť mi včerejší podrážděnost a vykroč. Ne, ještě se nezastavuji, vždyť ani nevidím tvůj tvář. Jenom blíž, blíž, abych se nasytil pohledem do tvých krásných očí. Už zase se zastavila? Ano, tak je to správné. Prosím, pojď. Vzdálenost mezi nimi nebyla větší než pět kroků, ale bolest hlavy se stupňovala. Dnes už blíž nepřijde. Třístý, třicátý, devátý den. Včera byla až úplně u něj. Necítil téměř žádnou bolest, ale potom náhle současně s jejím posledním krokem Přišel neobyčejně silný úder do temene. Dnes se chtěl ženy dotknout. Kdyby byla tak blízko jako včera, určitě by překonal bolest a dotkl se jí. Tato představa ho naplnila radostí a veselé k ní promluvil. Dobrý večer, moje milá. Děkuji ti předem, že se otočíš a půjdeš ke mně. Zdálo se mu, že tak rychle ještě nikdy nekráčela. Ne, napomenuli, nespomaluj. Pojď dál ke svému milému, vím, že i ty mě máš ráda. Zastavila se a překvapeně na něj hleděla. Dovolil si asi až příliš. Ach, nezlob se a vykroč. Prosím. Pár kroků, které v ten večer ještě udělala, mu připadalo jako přešlapování na místě. Třístý čtyřicátý den. Blížila se k němu, ale její pohyby byly stejně váhavé jako včera. Nepochyboval, že jestli chce získat její ztracenou důvěru, musí se omluvit. Děkuji ti, že i přes slova, která jsem si včera dovolil říct, jdeš ke mně. Odpušť. Jsem špatný a namyšlený. Ty jsi však hodná. Určitě se na mě nebudeš zlobit a půjdeš dál. Už nás dělí jenom dva kroky. Udělej je! Pocítil bolest a lekl se. Bylo to příliš brzy. Žena udělala další krok. Zkoumavě se ohlížela. Podej mi prosím svoji krásnou ruku. Překvapeně schovala ruku za záda. Teď, když byli blízko u sebe, ztratila své sebevědomí. Díval se do jejich vystrašených očí tak dlouho, až téměř zapomněl na bolest v hlavě konečně natáhla ruku směrem k němu. On se taky natáhl, aby se jejich prsty mohly spojit, ale v polovině pohybu celý stuhl. Neuvěřitelná bolest ho náhle zaplavila a proletěla mu celým tělem. Třístý čtyřicátý první den. S radostí si uvědomoval, že v hlavě nepocituje žádný tlak, i když žena stojí téměř u něho. Tak jako včera podej mi ruku, abych tě konečně cítil. Zaprosil. Jejich prsty se dotkly. Její pokožka byla suchá a chladná. Třel v dlaních její prsty. Přiložil si je k ústům a dotýkal se jejich rty. Usmála se na něho. Chytili pod pažemi jako dítě a vtáhl k sobě do celé. Dnes se na mě pořád usmíváš, řekl roztržitě. Políbila ho na tvář a přitiskla se k němu. Potom se odtáhla a dala si dolů kabát. Začali se líbat. Cítil vůni jejího těla. Miluji tě, šeptal. Díky tobě jsem pochopil, co je to láska. Prosím tě, abys mě milovala. mocně ho objala kolem krku. Zavzdychal. Třístý den. Ředitel otevřel okno. Závan větru mu frkl do tváře velké kapky mrznoucího deště. Za jeho zády prohlížel doktor vězněvo nahé tělo. Obrátil se k řediteli a pokrčil rameny. Příčinu smrti bych odhadoval na moskovou mrtvici, ale že by zkosila takového mladého člověka a navíc ve vězení, to jsem ještě neslyšel. Pitva ukáže. Za chvíli se doktor znovu ozval. Kdybychom nebyli v base, tvrdil bych, že ten člověk prožil bouřlivou noc. Podívejte na modřinu na krku a na tyto fleky na dece. Ředitel se otočil od okna. Řekl znechuceně, jako by ani neslyšel poslední doktorová slova. Pochmurný den, studený déšť, malá samotka. Ani se nedivím, že ho to kleplo. Rozhlédl se po celé a dodal. K tomu ta fotografie je na stěně. Opuštěná deštivá ulice. Proč opuštěná? Vždyť ponídou. Doktor nedokončil. Uvědomil si, že ho ředitel neposlouchá. Máchal rukou a přikryl mrtvé tělo.